máme tady Štrbneva, Příštěna, Jiřího Povídala a Vladimíra Matoně s malým Nissanem, no malou Nissanem Micra. Dostávají se, říkají to, že které mají vystoupit, tady je možná překvapení pro posádku. Říká se o čtvrté místě, že to je bramborová medaile, tady to není bramborová, ale lízátková medaile a je to, má se to předat od člověka, který má nejvíc rád, takže asi moc krátko. A celou tu třídu 14